Zrcí. Dobrý den, jmenuji se Dagmar Jurečková, nebo Daša. Přišla jsem, děkuji vám všem za to, že můžu být u vás a podat toto svědectví. Více jak před 2 lety mi bylo strašně špatně, bolelo mě břicho, nemohla jsem jít, zhubla jsem skoro o 20 kg. No a prostě špatně, břicho hrvalo 5 hodin v kuse, bylo to hruza. Chodila jsem po různých vyšetřeních, po nemocnicích, nic se nenašlo, kolonoskopie, břicho, prostě bolest, bolest, bolest. Už jsem nedovedla žít bez Ibalginu a bez Algifenu. Tak jsem chodila i do práce, že jsem pila Algifen jako vodu, aby mi to trošku ulevilo. Jednoho dne dcera mě dovezla do nemocnice, už si mě tam nechali, šla jsem na operaci, protože na vyšetření zas nic nebylo, se nedostali. No a po operaci mi přišli říct, mě otevřeli, zavřeli, že mám všude v břichu metastáze, v tlustém střevě, všude prostě nádory, kde se podíváte, takže to se nedalo operovat, takže mým příbuzným, mým dětem, mému manželovi, mně přišli říct, že mám tak 14 dní života před sebou, že si mám vyřídit notáře a tak dále. No, ale můj švagr, Karel Jureček, je to náš úžasný pastor, přišel také za mnou do nemocnice a ptal se mě, zda by se mohl za mě modlit, jestli to přijmu. A já jsem říkala samozřejmě, protože to už jsem byla totálně na dně a viděla jsem, že za 14 dní je se mnou konec, takže ano, modli se mnou. Kája se opravdu se mnou modlil, já jsem přijala Pana Ježíše, všechny hříchy jsem Pánu vydala a já jsem opravdu svědectví toho, že Pan Ježíš je živý teď a nejenom před 2000 lety. Teď Ježíš Kristus Nazarecký je opravdu živý. Já jsem ten důkaz, protože lékaři mi říkali, že mám marky přes 1114 a že s tím už prostě se nedá žít. No a po těchto modlitbech, jo, břicho jsem měla ještě takhle, chci vám říct, že měla jsem tam vodu, 6 litrů vody mi odsáli, za další 3 dny jsem měla znova 4 litry vody a to už prostě se nedalo odsát. No a když ta voda přijde na plíce, tak mi ta voda prostě mě udusí, ty plíce, konec. No a Kaja se mnou opravdu modlil, jezdil za mnou 3x, 4x do týdne, modlil se mnou přes telefon, byl v tom tak úžasný, že najednou mi voda začala padat, horečky upadat. Lékaři, když jsem přišla na kontrolu, lékaři jako nechápali, koukali, markly začaly se snižovat, no a v tomhle čase mám jich z těch 1014, nebo tak nějak, mám jich asi 16, těch markrů. Jo, a to je prostě jako nic. Oni nechápali, řekli, jeden lékař řekl, že to je zázrak, ale že mi to nemůže dát prostě na papír, že to jako je proti lékařskému vůbec konziliu. Druhý lékař, asistent primáře, řekl taky, je to zázrak, musíte nám říct, jak jste se uzdravila, co jste brala za bylinky. Já mu řekla, že to Pán Ježíš Kristus Nazarecký mě uzdravil, onkoložce jsem to řekla. Takže teď momentálně tohoto času chodím na onkologii, protože vždycky říká, víte, já vás paní Jurečková chci vidět, vy mě tak zajímáte. No, neberu žádné chemii, žádné léky, neberu nic. Od té doby, co mě Pán Ježíš Kristus uzdravil, do té doby jsem mívala co čtvrt roku šílené bolesti hlavy, brala jsem lék. Od té doby jsem ještě ani jednou, mě prostě migréna nepřišla. Také mi říkali, že budu mít, mám artrózu, teda měla jsem, a teď jsem plně zdravá, měla jsem artrózu 4. stupně, měla jsem jít na operaci kloubu umělého, to mi řekli, že jedině tohle z toho proti bolesti, od té doby nic, vůbec prostě jsem uzdravená ze všech chorob, jaké jsem měla. Jo, a to jenom díky Pánu Ježíši Kristu a opravdu, že jsem uvěřila, že Pán mi dal tu obrovskou, obrovskou milost a obrovské požehnání v tom, že mohu každý den se vzbudit a říct, Pane, děkuji ti, že jsi udělal tento svět tak nádherný, tak úžasný a děkuji ti za to, že i já se můžu dívat na tento svět a můžu koukat, že ta tráva je zelená, prostě květičky jsou barevné a že tady jsem. Děkuji prostě jenom Pánu denodenně za toto obrovské požehnání.